kousek od kolejí sametovej flíček znám. Oblaka si plavou, kůzdrnu pod hlavou, pane bože, já se mám. Tamhle za smetištěm jako brabeniště šedý město rám musí. Ať si nohou trhne, ten, kdo z města zdrhne, poslouchat ho nemusí. Jo, já jsem tak línej, tak překrásně línej. Teď bych chtěl říct pár slov o tom, jaká je nevýhoda být známý a za prvý a za druhý mít kemp kousek od cesty, na kterou nebo za který je vidět. Jsem teď u nás na Sekerách a bohužel jsem takový jakoby rozčarovaný. Včera jsem byl teda víc a dneska jsem spíš nasraný. V první řadě sem prostě chodí nějaký lidi, kteří tady prostě dělají bordel. Je to šílený, fakt. Šílený. Takže takovýhle kabel nám sem přitáhli. Nevím, co s ním chtěli dělat. Zase to spálit a vzít potom. Ani měď tam není. Je tam prostě ocel. Jo, takže nevím, jako co s ním chtěli dělat. Každopádně to tady máme jako bordel. Nějaký sáček, bordel. Tamhle je kempovka, která má být tamhle v tom dřevníku. Tady nevím jako co to komu vadí, ale prostě ničej tady tu kůži. Jo? Dřív to bylo prostě až někam sem, tady je vidět ještě jak to bylo přibitý. Takže to prostě ničej. Za další plachta. A má být srolovaná, stejně jako tady ta. Nevím, proč to zase je takhle nesrolovaný. Tady toto samý, je to nakloněný, někdo s ním prostě hýbal. Nechápu, proč to není na svém místě. V dřevníku si je samozřejmě prázdno. A prostě vždycky, když sem přejedeme, tak je to plný. Nebo dřív jsme to prostě vždycky plnili, ale pokaždý, když jsme sem přejeli v zimě, jdeme tomu, tak to bylo takhle prázdný, takže prostě člověk přijde večer na kemp, chce si rozdělat oheň z něčeho suchého, co tady má schovaného, a prostě nemůže, protože mu to nějaký kreten vybral a celý spálil a nedoplnil. Nepochopím prostě tady to. Nepochopím to. Je tady naházený chvojí, taky nevím, co to má za účel. Každopádně na dřevník už asi prdíme prostě a doplňovat ho nebudeme, nestojí to za to. Po každýho prostě někdo spálí. Co mě nasralo úplně nejvíc, tak to je tady ta trojnožka. Na té trojnožce je pověšený symbol našeho kempu, který teda naštěstí nespálili. Hitman ho má tamhle schovaný. Jo, takže... To tam mělo být pověšený na tom řetízku. Jo, takže to prostě sundali, trojnožku přesunuli sem a je tady vidět, že to je opálený, hořejšek je taky opálený, takže to používali na oheň jako trojnožku. Nepochopím tohle, je tady tři prdele dříví, krásných, rovných, tlustších klacků, který by prostě na tu trojnožku mohli použít. Použili tohle, jo, nechápu, jako je to tady, nevím, 7 metrů, a že se jim prostě s tím chtělo vláčet těch 7 metrů tady s tou velkou, nepochopím to prostě, jo. Další věc, tamhle máme, myslím, že z prvního nebo z druhého potlachu trojnožku, kde byl terč, do kterého jsme házeli nože, mohli klidně použít to, jo, použili tady tu prostě, nepochopím to, idioti. Další věc, tady máme udírnu. Na té udírně byly krásný prkna, které se používaly právě proto, aby se to dusilo, aby to nemělo tah takovej a ty prkna jsou v hajzlu. Nevím, kdo s nima se co dělal. Spálený, no. Jo, takže jako zažili jsme tady i třeba to, že tady máme jakýhle barely. Ty barely máme tady už jenom, jo, dobrý. Jsou tady všechny. Ty barely, těch tady bylo víc, ale byly prořezaný. Jo, to je prostě... Gumáci, no. To prostě člověk jako nepochopí, tomu hlava nebere prostě.
Někdo šel a prostě prořezal ty barely. To je prostě na přesdržku fakt. Další věc. Tady byly jakýhle, nebo jsou tady jakýhle klímky, které byly pověšený. Takhle. Jeden. Tady je druhej. Byl tady snad. Někde, tady. Jo, nepochopím zase, někdo si v tom něco dělal. Je to celý zasraný. Jo, už se to prostě nedá použít. Jo, ty prasata prostě to neumí ani po sobě uklidit. Neumí to dát na svoje místo. Je to prostě nepochopitelný. Měl jsem tady sirku, v uvozovkách sirku, se zálesáckým lepidlem. Sirka je v hajzlu. Tady to je taková jakoby improvizovaná naběračka, kterou jsem točil. Ta je taky zničená. Svíčka. Cože? Pirátská svíčka v hajzlu. Jo. Námořnická svíčka, ta je taky zničená, to už jsem vlastně točil minule. Nechal jsem ji tady ještě bez těch kamínků a bez knotu. Teďko už je taky, už je spálená pravděpodobně. Co ještě? To bude asi všechno, no. Ale prostě nepochopím to. Jo, nepochopím to. Ty díry, ty jsou tady po nás, no. Že jsme dávali mech na IPu a trošku jsme se probořili, takže to musíme opravit. Takže to je v pohodě, to je po nás, ale já prostě tady to nepochopím. Jo? Člověk si sem přijde prostě a místo toho, aby byl rád, že tady má nějakou střechu a nějaký kem takhle zajištěný, tak tady prostě dělá bordel a prostě hrozně mě to sere tady to. To je prostě fakt nevýhoda toho, že ten kemp je poměrně dobře přístupný a toho, že mě lidi znají. Za to mě veřejnost nepochválí. Uspěchanej pane, co se s váma stane, až budete v důchodu? Pozlacený kleci bejvá plný věcí a funění do schodu. Žádná cesta ráje, jestli máte zájem, měl bych pro vás dobrý tip. Co vám sakra brání, válet se na stráně a být na to mnohem líp. Jo, já jsem tak línej, tak překrásně línej a nejhezčí na tom, že nechci bejt jinej. Jo, to se to válí, když sluníčko pálí, za to mě veřejnost nepochválí. Sekou vzlétne hejno vran, hejno vran, hejno vran. Je léta bel už dávno vyprodán, podzim se hlásí chladem jasných rán. V tom ránu prochází se sám a sám, kdo městu dávno s Bohem dal. A tak se toulá trávou spálenou, neví jak rozloučit se s létem. Dívá se na krajinu vzdálenou, které dal celý život svůj. Nad hlavou zakrouží ti hejno vran, hejno vran, hejno vran. A bílej hvězd je všude oceán, přece si nepostavíš pod ně stan. Budeš spát pod širákem, jak tě znám, i když už podzim přichází. A tak se to...